Dobrý den, milí přátelé. Zajistě jste všichni zvědaví, kdo vyhraje naší zvířátkovou fotosoutěž. Jako minule, tady mám u sebe 50 lístečků, kde je 50 finalistů, které vybrala odborná porota. Já jsem Jana. A já Verča. Verča nám je zase všechny přečte. Prvním finalistou je Stanislav Michalisko, Jarčí Čajanová, Léňa Střelbová, Kristýna Kristian, Aneška Chudobová, Helena Valencová, Karolina Půrová, Aneta Mariková, Hana Tamášová, Veronika Žáčková, Katka Růžičková, Veronika Sikorová, Helena Otrubová, Zdenek Onderka, Denisa Somrová, Lucie Uhrová, Zuzana Wagnerová, Petra Felcmanová, Veronika Plačková, Jana Prouzová, Kamila Švagrová, Nikol Antošová-Nedvědická, dýchej, Veru. Pavlína Hurtová, je jich hrozně moc, Markéta Jaklová, Monika Doskočilová, Lenka Galková, a soutěžilo jich ještě víc, Kateřina Blašková, Lenka Pavlíková, Dana Truxová, Pavla Samková, Zdeňka Holá, Vejunka Figurová, Denisa Vinklárková, Hana Pohořalá, Kateřina Taberiová, Vilma Kovaříková, Kačenka Zikmundová, Marci Machu, Jana Vondrová, Renata Kopecká, Zdeňka Vandová, Jana Nýdlová, Marie Kalendová, Klárka Drápalíková, Radka Skácelíková, Katka Ragdoll-Hudosová, Petra Nebeská, Katu Vašířová, Marta Machová, Markéta Tomášková. Tak, co teď? Budeme losovat? Jdeme na to. Zamícháme. A začneme od 10. ceny a tím je plyšový krysák Hubert. Beru, pojď. Nedívej se. Nedívám se. Tak, a krysáka Huberta získává Jarčí Čajanová. 9. cenou je salon krásy VIP Pets pro mazlíčky doplňky. A získává ho Jana Prouzová. 8. cenou je Teután hrdiný bojovník doplňky. To by chtělo nějakého kluka. Radka Skácelíková, třeba má nějakého synka. Jo, 7. cena, 8. sedma, je mazlíček Juliet z kolekce VIP Pets. A ten putuje za Petrou Nebeskou. Pak tu máme 6. cenu a tím je plyšový Ferby. 20 cm modrý, krásný, pro Moniku Doskočilovou. Tak, 5. cena je sada bojovník Optimus Prime z kolekce Transformers. Meč a štít pro hrdiného bojovníka. Tak, doufám, že vylosuju nějakého chlapečka. Chtělo by to. Stanislav Michalisko, dobře Veru. Aspoň si tatínek pohraje. Tak, 4. cena, to je ovšem krásná cena, protože je to 90 cm veliký plyšový medvěd. A udělá radost Heleně Valencové. Tak a jdeme do finále. 3. cenou jsou vysílačky z kolekce Planes, jako z toho filmu. Což tady mám poznámku, že to je nějaká letadlová základna na baterie. Verča zná. Že? Krásná hračka. Tak. A dostane jí Zdeňka Holá. 2. cena je kytara. Elektrická kytara z kolekce doktorky Plišákové. A ta poputuje Janě Vondrové. A máme tu první cenu. Fanfára nebude. Nebo ji udělá Verča. Veru, fanfára. Tam, taram, tará. Paráda. První cenou je Plišová, český mluvící a zpívající Miška Míny. Tu dostává. Pořád.
Denisa Somrová. Velká gratulace. Děkujeme za pozornost. Ahoj.